jsme tady měli možná 10 hráčů, co jsme se tady ubytovali na Modlině. A hrál jsme platěli za dvou, jsme se tady vedlou, pýtali, že se tady dělá. A teda jsme platili 350 Kč. Za oba. Nebylo, je pravda, bylo televize tehda a nebyla snídaně. Je, promiňte to. Snídaně znáš, protože tam byl Míro, ne? Ne, snídaně 60 Kč vydáváš. Většinou to bývá kvěci, že si platí za právě by to. Naši kusy z Višňový hrají taky fotbal. Když měli pořádního trenéra, tak to jsou. Tak už to hojt není bylo. Co? Říkám, že jsem dělal ranky a hlavně jsme zvěřili ty hodně, ale jsme nebavili. Já, váš Terez, žapé, sůr. To z nej po mně teďka svazujeme, ale to, že to by vyjeli celé. Mírově, kardinálově.